Ahoj, zase u dalšího nového, ne u dalšího, no u dalšího reálně nového, nebylo je, zkusil jsem Pixo, že všechno zvuk e-booku funguje, takže budu asi, nečet, asi videa, a ne ještě chci. But fine. Konečně ten zvuk funguje a všechno ty. A všechno puč. Co vidíte tady to? A ten Minecraft, ten se už taky není. Ten se tam je furt, ale tam nejsou je. Tak jsem o to přišel i o Tancho. Ale Tancho nemá virus, protože si to stavu z reální tanky. No, to je jako krátký info, že už ten zvuk jde. Je krátký info, který bude dělat stejně jak info, pokud jde. Tak jo, budem se udělat ještě věc. Čus. Tomorrow is so